Dobrý den, dneska to bude historie hlavního ukrajinského města Kyjev. Leží na řece Dněpro, tak bych to klidně pojmenoval Kyjev nad Dněprem. Takže tak nějak. První osídlení území dnešního Kyjeva pochází z přelomu 5. a 6. století. Z této doby je doložena keramika typu korčák a byzantské mince. Z 6. a 17. století jsou doloženy dřevěné stavby, ale přes statickou polohu žádné hradiště. Osídlení se soustředilo do oblasti Zámkové hory, dětitek Starokyjevské hory. O počátku Kyjeva mluví také pověst uváděna na přelomu 6. a 7. století arménským historikem Zenerim Glabem. Takže zde se nachází i chrám svaté Žofie, je to pravoslavný kostel, potom chrám svaté Ondřeje, chrám svaté Vladimíra, chrám svaté Michala, katedrála svatého Mikuláše, i to. Samozřejmě ty kostely jsou pravoslavné, protože oni tam mají na Ukrajině pravoslavnou církev. Jo, to stejné v Rusku. Bohužel to, co se stalo teďkom pár dní naspátek, jo, že Rusko zautočilo na Ukrajinu. Jo, je mi to velmi líto, proto jsem na začátku dal simulaci zvonkohry jedno ze z těch kostelů, protože tam nemají jako houpací zvony, ale je to vlastně jenom zvonkohra. Takže tak. No, je zde i Ukrajinská národní banka, prezidentský palác nebo pomník Bohdana Chmelnického. Což, abych se přiznal, byl poctivý rodák ze Subotiv a umřel v Čihirini. Takže, no, jo, měl cévní mozkovou příhodu. No tak v 17. století to bylo bohužel běžné. A místo pohřbení Ilinská čerk in Subotiv, jako v Ilinském kostele v Subotivu. No, takže tak, no. A ještě tady je i katedrála svatého Volodymíra. Takže tak, no. No, ty nic proti pravoslavné církvi, ale ty kostely jsou také pěkné moc. Tak to by bylo pro toto video všecko, jak se s vámi loučím a zatím ahoj, pěkný zbytek nepřeji.